Pencle! To nebyla penalta! To není možný, ty vole. Tak jsem takovýhle 2 góly, ty vole. Kdo ti dá? Nikdo mi nedá. Kolikáte? 81. Tak to byl Horic. Ty. Tak tohle je zlatý. Já vím, kam to dáš. Kam? Tak tohle jsem já a můj kámoš Benny. Společně jsme pro vás natočili tohle video. Jmenuji se Tomáš Zvelebil, ale pro kámoše jsem Ali, takže mi tak klidně říkejte. Jsem obyčejný, poměrně velký šéf z Holešovic, který se zajímá o počítačové hry. Benny se jinak jmenuje Vít Beneš a stejně jako já je opravdický šéf. Hraje totiž první fotbalovou ligu za Jablonec. Poslední dobou se na něj ocenění jen hrnou. Nominace na hráče měsíce, talent podzimu podle sportu. Benny už má Vánoce za sebou a to prosinec sotva začal. Důležitý ovšem je, že Benny je stejně postižený jako já a nejspíš i spousta lidí tam venku. Ne snad v tom, že by měl bicák, jaký byl na šlapání zelí, nebo že by jeho šéfíček měřil víc než čerstvá makrela, ale paříme FIFA 13 a to tak, že řádně. A když ji nepaříme, aspoň o ní kecáme, aby řeč nestála. Do naší party zarytých fotbalových mániček, který říkáme fotbalová spravedlnost, jsme přibrali i Kalandru, kterýho možná znáte jako šikovného recenzenta z herních časopisů. Je to kluk jednoduchý, ale hodnej, moc toho nesní a fotbalu rozumí. Vždycky jsem si přál rozdat si to s ligovým hráčem na férovku. Proto jsem Bennymu navrhnul, že si dáme penalty. 2 série po 5 penclích, vítěz bere titul vládce vesmíru. Jako také mě ponížit ještě. To nebude dobrá. Tak tohle je na dlouhou dobu naposledy, co se raduju. Ale nepředbíhejme, s Bennym jsme toho zažili mnohem víc. Jo, a pak hraju občas brzo Anglány. Jak jim to odskakuje. No, právě no. To ano. Nevystřelený, A no. ještě jsem tady měl co? A ještě jsem měl snad... Ještě to mám. Řekni, hele, jak dlouho hraješ vůbec FIFU? Ty no, FIFU hraju podle mě od roku 97. To je slušný. No. A vlastně jsem si kupoval vlastně všechny díly, no, takže žádný rok se nevynechal, že? A budu já v tom pokračovat, protože to už je láska k tomu fotbalu. No jasně, jo. Jelikož fotbalový taktice rozumím, bylo mi jasný, že je potřeba udělat změnu. Takhle to dneska nevyhrajeme. A protože jsem nemohl vystřídat, i když bych si to po hanebném výkonu z prvního kola zasloužil, musel jsem vymyslet způsob, jak protivníka rozhodit. Že bychom měli povolit, aby ses podíval teďka. Jednou, myslím, že by to bylo fér. Abys věděl. Tohle nemělo cenu. Poblahopřál jsem Bennymu k vítězství, zbalili jsme se a šli jsme hrát. Vítku, potykám. Bylo to hodně těžké utkání, který jste ale rozhodnul už v první sérii. Jaký je to pocit? Tak pocit je to úplně nádherný a já ani neumím to vyslovit, jaký to je pocit štěstí a bylo to krásné. Bylo to těžké utkání, soupeř byl obtížný. Obtížný byl, ale my jsme to utkání zvládli, kluci jezdili po zadku, takže vyhráli jsme, že já to neumím říct.
Tak takhle ne, tohle je fotbalová spravedlnost. Místo na blbých rozhovorů radši hodíme krátkej pokec a zahrajeme zápas ve FIFA, ve kterým půjde o opravdovou čest, tak jak to zná každý z nás. Sledujte pozorně, možná odhalíte i mnohem víc. Ale a když třeba, že jo, tak ty hrají za Jablonec, což je manšaft, který hraje na vrcholu ligy, nebo prostě je to jeden z nejlepších českých manšaftů. A no je. A když jednoduše hraješ ten fotbal v reálném životě na této vrcholové úrovni, myslíš, že třeba máš nějakou, třeba byť jen malinkatou výhodu oproti těm lidem, co k tomu přijdou a hrajou to čistě jenom jako hru? Že třeba máš nějaký návyky, které se do toho dají přenést, nebo tak něco? Tak já si myslím, že tam určitá ta výhoda bude. Já nevím, taky to asi to předvídání, jak by ta situace mohla dopadnout nebo se prostě vyvíjet, tak už s tím hráčem tam jdu třeba naproti, jakoby blíž tomu soupeři, abych vysel třeba tu nahrávku. Takže asi tam nějaký ty výhody budou, no. Čili jako takticky třeba, že už jako přemýšlíš o tom trošičku taktičtěji. Jak to bude pokračovat ta jeho akce a tak. No. Jak co vlastně FIFA a váš manšaft, nebo fotbalisti obecně, znáš nějaký kluky, co hrajou ještě? No tak u nás v týmu vlastně hraje tak 4 lidi hrajou FIFU. Hrajou fotbalisti teda, jsou to hráči. Určitě, a v jiných týmech určitě v lize určitě hrajou taky FIFU. Že vlastně ten fotbal hrajou, závodně vlastně pracují, jakoby, takže určitě to hrajou i doma, no. A pak máme vlastně, jsme 13 týmů, kde hrajeme ten Ultimate Team a tam hrajeme i proti sobě a pořád se hecujeme, no. Dobrý den, od mikrofonu vás zdraví Jaromír Bosák. Asistovat mi dnes bude Petr Svěcený, který je tu se mnou. Díky Míro, jsem rád, že tu dnes mohu být a těším se na dnešní utkání. Vybrali jsme svý oblíbený manšafty. Benny Manchester United, já to tu nemoc P. Hra začíná. Dembele. Tak, proč by to neskusil, co? Dající šance. Poradil si a... Já mě rozjíždí Barcelonu. Ty vole! To není možný! Střela, netrefil. Jak to, že nevyběžte? Já jsem ho vytahoval, Hráči ve zdi umně zkracují vzdálenost k míči. Si se podařilo centr zablokovat. Co se to děje? Co se to děje? Snajte rozhodčí, ty vole, to místě. Propracovává se do pozice pro zakončení. Fantastická šance. Yes! Snaha vstřelit vedoucí branku ještě před koncem poločasu se vyplatila. Šli štěstíčku naproti a odměna se dostavila. Zasloužený vedení, zasloužený vedení. Tak mi teďka pověz třeba, jaký jsou tvoje nejoblíbenější hráči? S kým se ti hrálo dobře? Úplně jednoduše, s kým se ti hrálo do FIFA dobře? Tak já jsem tam vystřídal podle mě hodně hráčů. Že vlastně, Tak jo. a mě ten tým většinou vydrží tak na týden vlastně. Jednou chvíli se daří, pak se nedaří, tak ten tým prodáte a pak... No tak pověz, jaký jsou ty hráči to je vlastně? Tak já jsem asi měl, sestavoval jsem podle národností jakoby týmy a začal jsem u španělský národnosti a tam mi to chvíli vyhovovalo, ale pak už to nebylo ono, tak jsem pak zval anglickou reprezentaci. Tam, jelikož moc coinů nemám, tak to bylo těžké vybrat kvalitní tým, ale něco se podařilo. No a koho jsi měl třeba, mezi těma Španělama? No tak... Tam byl třeba zajímavý, klidně jako, tak pomínáš. Arteta vlastně z Arsenalu, pak tam je ten Santi Cazorla. Ten byl výborný, ten volnohej. No přesně tak, to má dobrý atributy, všechno, takže to mi vyhovuje. No a pak v obránci jsem měl vlastně Piqueho, Pujola, sice trošku pomalejší, ale vlastně ty souboje podstoupí a hlavičky vyhrajou, ale rozehrávku tam mají taky, takže... Nevadilo ti hrát třeba tady s těma pomalejšíma obráncema? Tak za začátku jo, no, protože vždycky ten tým proti mě má ty rychlé útočníky, takže
A pak to musíte posadit tu taktiku, no. Já jsem ti říkal, že hraju na 5 obránců, takže tam mám těch obránce, či obránce máš rád. Takže těch obránců tam je víc, jak těch útočníků, takže tam většinou to dopadne pro mě dobře. Který jsou třeba rychlí útočníci v lize, takhle, jako ty tak si proti ním hrál? Rychlý máte, tak Kveuka, ten má snad všechno, co ten má i krom té šílený síly i rychlost. Má sílu, je hlavně rychle, no. Vlastně to nevypadá, že je obrovský. Je robustní a vlastně on si pomůže i tím tělem vlastně. Uvidíme, jestli se dokáže soupeř vzpamatovat. Šance. Střelu si zkušeně pohlídal. Dobrý pokus. Šance. Velká šance. Tottenham dává gól. Jejich hra už ne... Yes! Co to je, ty vado? Tak nic. Dobrá. A to pěkně se rozvíjející protiútok, ale obraně se ho podařilo zastavit. Komu? Jo! Vembalo, neradím se vembalo. Já vím, kam to dáš. Kam? Zakoukej. Napadení, jo. Promiň. Co to je zase za bránění? Dobře, vem balón! Fantasticky. Dobré střela. Hradí celý zápas výborně a pak je úplný imbecil, ty vado. Musí toho spoluhráči bránit. Je tu posledních 5 minut utkání a teď jde o to. Je v šanci. Ne! Ty vado, on teda vedle. Teď málo minut. Podaří se jim vyrovnat. Nyní vystřel. To je parchant. A já jsem nechtěl sklus, já teď nevím, co jsem provedl, abych nedělal v 90. sklus ve vápně, ty. No, dobrá práce tady, ty jo. Vreda prsty. Potvrdil vítěze utkání a tím je Tottenham. Tak Benny, díky moc za to, že jsi tady s náma dneska byl, že jsi to s náma všechno přestal, všechny ty hodiny, co jsme dělali. Vím, že ten zápas se ti nepovedl, přece jenom ten tvůj Manchester United dostal na prdel, co si budeme říkat, i když penaltou, ale jako vyhrál jsem. Na druhou stranu, byla přísná, na druhou stranu si mě vyklep v těch penaltách, to já si za rámeček nedám na tom hřišti, takže myslím, že to skončilo 1-1, že můžeme být nakonec oba dva spokojený. A já jsem si jistý, že se uvidíme dál, jak na hřišti ve FIFA, tak v běžném životě a děkuji ti moc krát za celý ten náš dnešní. A to je konec. Pokud se vám naše video líbilo, dejte mu like a pošlete ho kamarádům. Uděláte nám obrovskou radost. Pokud se vám líbí FIFA 13, Vánoce jsou optimálním časem, kdy podarovat bráchu, tátu, dědu a mámu špičkovou fotbalovou gamesou. Segři nic nedávejte, stejně jak vám leze na nervy. Rádi se s vámi potkáme na hřišti, hezké zápasy a ještě hezčí svátky.